Dobrý den, vážená poroto, mé jméno je Jakub Sikora, studuji na gymnáziu ve Šlapanicích a pracuji jako softwarový vývojář a společnosti Solar. Rád bych vám představil svůj projekt, který se, jak už název napovídá, zabývá vzdáleným ovládáním a monitorováním domácnosti, a to konkrétně prostřednictvím tzv. PLC. K tomuto projektu mě motivoval fakt, že jsme se nedávno stěhovali do nového rodinného domu, který můj otec postavil, a po zkušenosti s různými chytrými domácnostmi se rozhodl vnitřní elektrický obvod napojit na PLC. Co to takové PLC vlastně je? PLC, neboli programovatelný logický kontroler, je malý průmyslově využívaný počítač, nejčastěji používaný k ovládání různých zařízení či strojů a automatizaci různých úkonů. Může vypadat například takto, nebo i takto. PLC běží vlastní program, který bývá napsaný specificky pro dané využití, tudíž nelze takzvaně recyklovat pro jiné projekty. A bývá napsán v jazycích, jako je žebříková logika, kterou můžete vidět na obrázku zde. Když jsem pozoroval svého otce trápit se s žebříkovými diagramy a velice složitě programovat relativně jednoduchou funkcionalitu, říkal jsem si, že to rozhodně nemůže být nejlepší způsob, jak tuto problematiku řešit. Musel existovat způsob, jak veškerou tuto logiku posunout do vyššího programovacího jazyku a tímto vývoj značně urychlit a zpříjemnit. Současně jsem si říkal, že každý člen domácnosti by měl mít možnost sám si nakonfigurovat či intuitivně naprogramovat vlastní scény či automatizace, které budou vyhovovat právě jeho požadavkům. Dal jsem si tedy za cíl vytvořit systém takový, který všechny tyto věci umožní a současně bude plně univerzální, a tudíž ho bude moct implementovat každá další domácnost, která využívá PLC pro automatizaci. Nejprve jsem začal tím, že jsem PLC napojil na mini počítač Raspberry Pi, který můžete vidět zde, a napsal jednoduchou serverovou aplikaci v jazyce TypeScript, kterou jsem dále naučil komunikovat s PLC a posílat různé příkazy prostřednictvím protokolu Modbus TCP. Tímto byla polovina mého cíle dosažena, jelikož jsem logiku programování pomocí žebříkových diagramů přesunul do vyššího jazyka TypeScript a tímto celý proces značně zjednodušil. Zbýval ovšem velký kus práce k dosažení druhé poloviny mého cíle, a tedy zpřístupnění systému uživatelům skrz intuitivní uživatelské rozhraní. K tomuto jsem zvolil strategii tzv. Progresivních webových aplikací. Progresivní webové aplikace kombinují výhody nativních mobilních či desktopových aplikací a webových aplikací. Nativní mobilní či desktopové aplikace jsou takové aplikace, které jsou napsané explicitně pro danou platformu, tudíž jsou napsané v jazyce, který tato platforma podporuje. Pro Apple iOS to bude například jazyk Swift, pro Android například jazyk Kotlin, tudíž aplikace musí být napsána nebo minimálně zkompilována několikrát pro každou platformu zvlášť. Takovéto aplikace si potom můžete stáhnout z tradičních obchodů aplikací, jako je obchod Play nebo App Store. Tradiční webové aplikace jsou aplikace, které běží primárně ve webových prohlížečích a jsou napsány pomocí nejčastěji jazyka JavaScript a jsou takzvaně multiplatformní, tudíž jeden kód běží na všech platformách stejně a chová se stejně. Mezi výhody nativních aplikací patří například push oznámení, přidání na plochu nebo offline funkcionalita, kde aplikace může normálně pracovat i v podmínkách, kdy nemáte přístup k internetu. Mezi výhody webových aplikací na druhé straně patří například sdílená kódová základna, to znamená, že kód je napsán jednou a využít několikrát, a tedy již zmíněná multiplatformnost, kdy kód běží stejně na všech platformách či prostředí. Progresivní webovou aplikaci lze stejně jako nativní aplikaci přidat na plochu prostřednictvím tedy webového prohlížeče a chová se a vypadá stejně jako klasická nativní aplikace. Můžete vidět příklad zde, kde přihlašovací formulář vypadá stejně jako na nativní aplikaci, je schován vyhledávací řádek dole a aplikace je tím čistší. Tento obrázek mě ovšem přivádí k další problematice, se kterou jsem se musel potýkat, a to zabezpečení a soukromí systému. Toto se v aplikacích pro ovládání domácnosti tradičně řeší dvěma různými způsoby. Buď to je aplikace dostupná pouze po lokální síti, tudíž uživatel musí být v domě na domácí síti, domácí Wi-Fi, domácím internetu, aby mohl aplikace využívat. A to znamená, že nějací vetřelci mimo naši domácnost ovládat nemohou.
Druhým způsobem je tzv. Přihlašovací či autentizační systém, pro který jsem se rozhodl i já, z důvodu toho, že umožňuje aplikaci využívat kdekoliv, dokud máte tady přístup k internetu a můžete se k databázi na domácím serveru připojit. A pomocí jednoduchého přihlašovacího formuláře se přihlásíte, autentizujete, dostanete tzv. JWT token a pomocí tohoto tokenu už se prokazujete a můžete si data z aplikace stahovat a ukládat do ní, i když jste třeba mimo domov. Pro autentizační systém jsem dále musel vyřešit registraci nových účtů do systému, aby noví uživatelé či členové domácnosti mohli začít systém využívat. K tomuto jsem zvolil implementaci tzv. Administrátorského rozhraní. To znamená, že někteří uživatelé jsou administrátoři, mají tudíž přístup ke všem pokojům, ke všem žaluzím, všem zařízením, které budou ovládány. A také mají privilegium vytvářet nové uživatelské účty. To znamená, že když se zvenku nějaký nový uživatel připojí do systému, nemůže si sám automaticky účet vytvořit, musí požádat nějakého administrátora, aby ho účet vytvořil. Posledním důležitým krokem k zabezpečení systému bylo šifrování veškeré komunikace mezi klientskými zařízeními a centrálním serverem, tedy Raspberry Pi, pomocí protokolu HTTPS, aby žádný útočník zvenku nebyl schopen číst komunikaci a zjišťovat, co se mezi nimi děje, případně ukrást tedy z komunikace autentizační token a sám se identifikovat. Zde už můžete vidět, jak vypadá samotné ovládání žaluzí v aplikaci. Zvolil jsem intuitivní rozložení, které připomíná skutečný žaluzijový vypínač. Jsou zde dvě šipky nahoru a dolů a při držení šipky, jak se vidět na obrázku, se tlačítko takzvaně naplní a objeví se mezi tlačítky červené zastavovací tlačítko. Tímto je šipka zaaretována, jak podporují klasické reálné žaluzijové vypínače a žaluzie se pohybuje nahoru až do momentu, než ji zastavíme. Dále bylo potřeba implementovat bezpečnostní kolizní mechanismy pro případy, kdy dva nebo více uživatelů chtějí ovládat stejnou žaluzii nebo stejné zařízení najednou a motor by se mohl spálit, kdyby například dostal signál, aby žaluzii poháněl nahoru a dolů najednou. Tento systém, tyto kolizní mechanismy automaticky situaci vyhodnotí a určitý předností mezi uživateli, to znamená, že se vyhodnocuje pouze jeden příkaz najednou. Dále jsem řešil instantní odezvu, aby po kliknutí tlačítka byla žaluzie okamžitě v pohybu a tohoto jsem docílil pomocí otevření komunikačního tunelu WebSocket, který tedy konstantně přijímá a odesílá informace a komunikace se nezavře až do momentu, než tedy vypneme ovládání žaluzí. Dále, jak jsem v úvodu zmiňoval, jsem vytvořil konfigurátor tzv. Automatizací, kde si všichni uživatelé mohou volně nakonfigurovat automatizace či scény, které vyhovují právě jejich potřebám. Zde si mohou zvolit spouštěč, který automatizaci spustí buď to automaticky v nějaký daný čas, nebo na východ slunce, nebo na západ slunce, anebo mohou automatizaci spustit manuálně pomocí kliknutí tlačítka v aplikaci. Zde bych rád demonstroval, že systém tedy skutečně funguje, jelikož z vlastního vyzkoušení nezískáte žádnou zpětnou vazbu. Žaluzie lze tradičně ovládat klasickým vypínačem. Když je ovšem chceme ovládat pomocí aplikace, můžeme si najít pokoj, který vyhledáváme a po zmáčknutí šipky žaluzie vyjede nahoru, nebo si jede dolů, když ji podržím, žaluzie se zaaretuje a si jede tedy až dolů. Dále bych rád věnoval chvíli tomu, abych zmínil, že projekty tohoto rozměru bývají většinou realizovány týmy lidí a tudíž jako samotný programátor jsem neměl šanci během doby jednoho roku, kdy jsem na tomto projektu pracoval, zrealizovat vše, co jsem měl v plánu. Ovšem v dalších etapách vývoje máme už momentálně v realizaci fotovoltaiku pomocí firmy Grovat, kde budeme číst data z baterky, číst data z jejich volně dostupného tedy API a zobrazovat jejich aplikaci. Dále budou aplikace zobrazována jiná dynamická data, jako například teploty vody v bazénu, teploty v různých pokojích doma a podobné věci. V poslední etapě vývoje je potom v plánu vytvořit Zigbee nebo Z-Wave plánu, což jsou protokoly k ovládání bezdrátových zařízení, jelikož ne všechno bylo možné připojit k PLC, nebo je možné ve stávající už postaveném domě připojit k PLC, je potřeba podporovat i zařízení, která tedy jsou bezdrátová a dají se dokoupit později. Nakonec pracuje na konceptu stahování spotových cen elektřiny z internetu a dle těchto cen
například spínání baterie a prodávání do sítě elektřiny z fotovoltaiky nebo spínání elektrického kotle pro tedy levnější provoz domácností. Děkuji vám za pozornost, mé jméno je Jakub Sikora a toto byl předmět mé středoškolské odborné činnosti.